třeba když mě bylo těch 15, 16, tak já jsem... Hele, to tu radši neříkej. Kouřil i na ulici. Ve společnosti těch muzikálových herců tam kouřili všichni. I s Karlem Gottem jsme si kouřili. Karel taky? Ano. Karel Gott tě kouřil? Ano, to víte, že jo. Tak to ti nevěřím, ale. Karel to jako taky nějak jako neprožíval. A u toho běhají malí děti? V tom muzikálovém a vůbec v tom uměleckém, v té umělecké sféře tohle to běhá úplně běžně a normálně. Ty vole, ti bude 60. Dneska už opravdu zřídka a dřív, no tak vždycky jsme si po představení dali. I batolata? To nebudu říkat, že ne. Já na tom nevidím nic hroznýho, když to není každý den a nějak prostě pravidelně. Ježišmarja. Tak bych to bral jako celkem v pohodě. Ještě řekni, že to i žereš. Jo, dneska jsem dělal ptáčky. Márnice? Ne, policie. Bouši, a když už se teda jako bavíme, s kým se teda spal jako s mrtvým třeba? S tím Karlem Svobodou, když se bavíme. A teď on neměl tu hlavu, to bylo dobrý, jo? To bylo něco nádherného pro mě. Já jsem homosexuál, nešťastník, nekrofil. Pedofil. Nekrofil. Pedofil. No tak to jsou otázky. Říkám nekrofil. Odborníci se shodují, že Matuš nemá šanci ve vězení přežít.